Zdravím všechny, koho baví focení. Já jsem Martin Grejčí, autor online fotoškoly a v tomto videu pro vás mám 40 tipů, jak předcházet nehodám při práci s fototechnikou. Nehody při focení bohužel nelze zcela eliminovat. Občas se prostě stávají. Velké částky z nich se však můžete buď to úplně vyhnout, anebo můžete alespoň zmírnit jejich dopady. Stačí, když budete znát nejběžnější rizikové situace a když si vytvoříte několik jednoduchých preventivních návyků. Jakých? Tak to si právě teď ukážeme. Používejte popruh. Popruhy nejsou cool a někdy mohou být i trochu otravné, existuje však dobrý důvod, proč je výrobci techniky k foťákům dávají. Popruh slouží jako jistící lano pro váš foťák a váš objektiv v případě, že by vám vyklouzly z ruky. Něco takového se sice nestává příliš často, ale stává se to a je proto jenom otázkou času, kdy se to stane i vám. Jestliže vám nevyhovuje klasický popruh na krk, existuje spousta alternativních řešení. Najděte si takové, které vám nejvíc sedne. Dejte si ale pozor, aby popruh nepracoval proti vám. Když odkládáte fotoaparát na stůl, nikdy nenechávejte popruh viset volně přes hranu stolu. Někdo o něj může nechtěně zavadit a schodit váš foťák na zem. Nemusí to být nutně člověk, může to být klidně třeba i pes. Dejte si také pozor na to, aby se vám při chůzi popruh někde nezachytil, například o kliku dveří, o větev a tak podobně. Pokud fotíte s hodně těžkým objektivem, měl by váš popruh být připojen nikoliv k foťáku, ale k objektivu, tak by v případě pádu foťáku do popruhu byly síly působící na bajonet co nejmenší. Nikdy nepoužívejte současně popruhy dva, jeden připevněný k objektivu a druhý k fotoaparátu. Použijte vždy jen jeden z nich. Vyřešte si rozumným způsobem přenášení fototechniky. Nejjednodušší řešení je pořídit si vhodnou fotografickou brašnu nebo batoh. Existují ale i jiné možnosti, tak například fotovanička vložená do normálního batohu nebo různé wrapy, do kterých si dají zabalit jednotlivé kusy fototechniky a následně se dají nosit v běžném zavazadle. Dobře poslouží třeba také kufry na přístroje s pěnovou výplní. Ať už zvolíte jakékoliv řešení, technika by měla být uložená takovým způsobem, aby ji nepoškodila běžná manipulace se zavazadlem, to znamená pokládání, zvedání, drobné strkance a tak podobně. I při sebeopatrnějším nošení jsou totiž občasné drobné nárazy nevyhnutelné a fotografická technika je na nárazy citlivá. Vyřešte si rozumným způsobem dlouhodobé skladování techniky. Techniku byste měli skladovat na vhodném místě, kde nehrozí její poškození, kde je sucho, kde se příliš nepráší a kde nedochází k příliš velkým teplotním výkyvům. Máte-li suchý dům či byt, dá se fototechnika bez problémů skladovat přímo ve fotobatohu nebo v brašně. Pokud ale bydlíte v domě, kde je vysoká vlhkost, pořiďte si na skladování fototechniky vodotěsný kufr a nějaký desikant, například silikagel, a techniku skladujte v tomto kufru. To, aby vám po letech nezačala v objektivech růst plíseň. Desikant je třeba pravidelně vyměňovat nebo reaktivovat. Při práci se stativem vždycky nejprve postavte stativ a až následně na něj dávejte fotoaparát. Stativ vždy stavte tak, aby byl jeho středový sloupek dokonale svislý, bez ohledu na reliéf terénu. Než na stativ umístíte fotoaparát, ujistěte se, že jsou dostatečně dotažené všechny zámky nohou. Během připojování fotoaparátu k hlavě stativu jistěte fotoaparát za pomoci popruhu. Jakmile je fotoaparát pevně uchycen, je bezpečné popruh z krku sundat. Používáte-li ARCA kompatibilní svorky a destičky, dejte pozor na nechtěné vyjetí destičky z částečně povolené svorky. Vždy používejte bezpečnostní zarážky, je-li to možné. Vždy, když uvolňujete hlavní aretační šroub stativové hlavy, držte druhou rukou fotoaparát, aby nemohlo dojít k jeho přepadnutí jakýmkoliv směrem. Pokud chcete stativ i s fotoaparátem kousek přemístit, držte stativ oběma rukama a ideálně fotoaparát jistěte popruhem. Nenoste stativ s připojeným fotoaparátem přes rameno. Fotoaparát na přinášení vždy odpojte a noste stativ a foťák zvlášť.
Pokud se stativem provádíte cokoliv riskantního, například pokud ji stavíte na problematickém podkladu, pokud fotíte v silném větru, pokud stativ stavíte do nestabilní polohy nebo pokud ji používáte jako prodlouženou ruku, vždy fotoaparát jistěte popruhem a plně se věnujte focení. Jakmile vyfotíte, co jste chtěli, přemístěte stativ do bezpečnější polohy. Nenechávejte foťák delší dobu jen tak stát na stativu, pokud zrovna nefotíte. Do stativu snadno někdo strčí nebo kopne. I pokud již máte například připravený záběr, ale čekáte jen na lepší světlo, fotoaparát ze stativu sundejte, uložte do brašny a nechte na místě čekat jen samotný stativ. Při výměně objektivů si dávejte pozor, abyste si nepoškodili zadní optický element, například o okraj bajonetu. Zvlášť to platí u objektivů, jejichž zadní element vystupuje dozadu za tubus objektivu. Přední optický člen objektivu vždy chraňte sluneční clonou, krytkou nebo ochranným filtrem. Při důsledném používání krytky a sluneční clony není nutné používat ochranné filtry. Pokud však ochranný filtr používáte, můžete si dovolit využívat sluneční clonu a přední krytku méně důsledně. Používejte důsledně zadní krytky objektivů. Není-li objektiv nasazený na fotoaparátu, měla by být vždy na zadním elementu krytka. To platí, i když je objektiv uložený v batohu. Pohybujete-li se s fotoaparátem v davu lidí nebo například proplétáte-li se s ním vegetací, držte fotoaparát před sebou podél vašeho těla a v takové poloze, abyste chránili přední element. Případně fotoaparát chraňte například bundou. Pokud neplánujete v brzké době fotit, zbalte fotoaparát do brašně nebo batohu. Zbalený fotoaparát je vždy mnohem víc v bezpečí. Jakékoliv zavazadlo, ve kterém nosíte fototechniku, vždy pokládejte do nejstabilnější možné polohy, tedy tak, aby se nemohlo překotit. Nikdy nenechávejte batoh či brašnu s technikou ve stavu, kdy vypadají jako zavřené, ale ve skutečnosti zavřené nejsou. Snadno se pak stane, že si buď to vy sami, nebo i někdo jiný neuvědomí, že je zavazadlo otevřené, zvedne ho a obsah vysype. Vždycky proto dopněte zip či zaklapněte přesky, a to i když si myslíte, že je to jenom na chviličku. Je to jen vteřina navíc a předejdete tím spoustě problémů. Jakékoliv zavazadlo s fototechnikou vždy pokládajte raději na zem, nežli na lavici či na stůl. Zvlášť to platí ve vozidlech a na plavidlech. Tak například v autě techniku zásadně dávejte na dno kufru nebo na podlahu, nikdy ne na sedadlo a už vůbec ne třeba na palubní desku. Podlaha je sice často špinavá, špína ale ve skutečnosti fototechnice nevadí zdaleka tak moc jako pády a nárazy. Nenechávejte fototechniku zbytečně dlouho na dešti, a to ani pokud o sobě tvrdí, že je weather resistant. Pokud do foťáku nebo do objektivu zateče, v servisu vám vysvětlí, že weather resistant není totéž co waterproof a že na poškození vodou se záruka nevztahuje. Chcete-li fotit za deště, používejte deštník, pláštěnku na fotoaparát, případně vodotěsné pouzdro. Při focení u vody si dávejte velký pozor, abyste fotoaparát neutopili. Zvlášť to platí u moře, protože slaná voda je pro techniku ještě mnohonásobně nebezpečnější nežli sladká voda. Při větrném počasí si také dávejte pozor na to, že vítr může z vodní hladiny zvedat oblaka drobných kapiček a váš foťák se tak může po nějakém čase nebezpečně namočit, i přestože vám do vody přímo nespadne. Při focení v prašném prostředí používejte vždy ochranný filtr, vyvarujte se vyměňování objektivů a snažte se omezit dobu focení jen na nezbytné minimum. V extrémně prašném prostředí zvažte použití ochranné pláštěnky nebo pouzdra. Zamezte kontaktu fototechniky s agresivními chemikáliemi. Pozor například na repelenty proti hmyzu, mohou obsahovat látky schopné rozpouštět plasty. Na optiku se nesahá, nikdy ničím s výjimkou čistících pomůcek k tomuto účelu přímo určených. A i s těmito nepřehánějte a používejte jen tehdy, když je to doopravdy nezbytné. Nikdy nepoužívejte pro čištění optiky triko a už vůbec ne například papírové kapesníky. Pamatujte, že optika bývá opatřená povrchovými vrstvami, které papírový kapesník spolehlivě poškodí. Při čištění optiky vždy začněte ofukovacím balónkem. Balónek je jediný skutečně bezpečný nástroj, přitom velkou spoustu nečistot s ním úspěšně odfoukáte. Balónkem začněte i v případě lnoucích nečistot. Sice je samotným balónkem nevyřešíte, ale balónek byste měli bez tak použít jako přípravu povrchu čočky před použitím dalších, agresivnějších nástrojů, například lens penu.
Čím méně toho na čočce bude ve chvíli, kdy se jí začnete něčím dotýkat, tím menším je riziko poškození antireflexních vrstev. Máte-li drobná snídka prachu na senzoru, můžete je taktéž zkusit odfouknout balónkem. Nikdy však na senzor nefoukejte ústy. Hrozí, že si senzor poprskáte. Pokud zrovna nemáte balónek k dispozici, se snídky se v danou chvíli smiřte a příště si sebou balónek vezměte. Nešťourejte se vevnitřku fotoaparátu, pokud doopravdy s jistotou nevíte, co děláte. I pokud to víte, zvažte, zda není i tak lepší přenechat tuto práci raději servisu a přenést tak na něj zodpovědnost za vyřešení případných druhotných problémů. Procedury jako vyčištění snímače či matnice sice nejsou v principu až taková věda, na druhou stranu ale ani servis si za tyto úkony obvykle neúčtuje nikterak horentní sumy, má k dispozici vhodnější nástroje, zná optimální postupy a má s těmito úkony násobně větší praxi. Při práci ve studiu používejte na světla pořádné stojany s dostatečně širokou bazí. Do každého stojanu občas někdo strčí nebo kopne a je proto třeba, aby stojany byly natolik stabilní, aby tyto nevyhnutelné strkance ustály a světla se z nich nezřítila. U výkonných trvalých světel pamatujte na to, že se zahřívají. Při nesprávném použití jsou schopná něco roztavit nebo zapálit. Uzavřete-li zdroj světla do malého nevětraného prostoru, může se světlo přehrát a zničit se. Týká se to zejména klasických a halogenových žárovek, avšak i některá výkonná LED světla jsou schopná produkovat značné množství tepla. Při práci s výkonnými blesky dejte pozor na to, abyste sebe nebo někoho jiného dočasně neoslepili. Při práci s jeřábovými stativy buďte obzvlášť obezřetní. Z principu věci jsou to zařízení náchylná k nehodám. Něco se uvolní, vyvážení ramene selže a celá konstrukce se řítí k zemi a bere sebou vše, co stojí v cestě. Dejte pozor na volně ležící a visící kabely. Je snadné se do nich nechtěně zamotat a něco tak strhnout k zemi. Pozor na kabely se slabými nebo málo odolnými konektory, například mikro HDMI. Takové kabely je vhodné zajistit proti nechtěnému vytržení, jinak snadno dojde k poškození těchto málo odolných konektorů. S SD kartami zacházejte opatrně, nejsou totiž příliš odolné. Snadno se jim ulomí růžek nebo se rozštípnou. Mechanicky poškozenou kartu nemusí fotoaparát korektně detekovat, byť je karta třeba po stránce elektroniky jinak plně funkční. Poškozenou SD kartu vyřaďte z užívání. Náhradní karty neukládejte do batohu jen tak, noste je ve vhodném pouzdře. Nikdy nemyřte fotoaparátem přímo do slunce, zvláště pak za plného denního světla. Dvojnásob tato zásada platí, máte-li nasazený teleobjektiv. V případě bezzrcadlovky si usmažíte senzor, v případě zrcadlovky sítnici vašeho oka. Ani se silnými ND filtry nemusí být fotografování nebo pozorování slunce, či například zatmění slunce, zcela bezpečné. Focení zapadajícího či vycházejícího slunce se širokouhlým objektivem není zvlášť rizikové. I tak ale omezte dobu vystavení senzoru přímému slunečnímu svitu jen na nezbytně nutnou dobu. Nenechávejte fotoaparát ležet na stole na přímém slunci s nezakrytkovaným objektivem. Může dojít k soustředění paprsku světla v komoře přístroje a k následnému poškození vnitřních částí fotoaparátu, například závěrky. Sluneční světlo není jediné světlo schopné poškodit senzor fotoaparátu. Nebezpečné mohou být i velmi silné umělé zdroje nebo třeba laser. Tak a to by bylo v kostce asi to nejdůležitější. Pokud si dáte pozor na tyhle věci a pokud se budete držet těchto zásad, riziko, že si nedopatřením zničíte foťák, dost výrazně klesne. Jestliže víte ještě o dalších rizikových situacích nebo o dalších zásadách, které je dobré dodržovat, určitě se o ně podělte s ostatními dole v komentářích. Třeba někomu pomůžete předejít nějaké ošklivé nehodě. Ode mě je to pro tentokrát všechno a budu se těšit zase někdy příště.